Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak LE číslo 1256, dopravce Leo Express ze stanice Prešov s příjezdem ve 14 hodin 31 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Attention please, delay announcement. The train LE number 1256 operated by Leo Express from Brescia arriving at 14:31 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Rychlí číslo 611, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice K. S příjezdem ve 14 hodin 35 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2542, linky S9, dopravce České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem 15 hodin 5 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na